Míno, vracíte se po zranění, jaké jsou ty pocity po dvou týdnech na ledě? No, pocity. Cítím se strašně unavený, ale to je prostě tím, že jsem dva měsíce, ne že nic nedělal, ale ten výpadek toho ledu je strašně znát, takže určitě jsem unavený, ale myslím, že se to s každým tréninkem se to zlepšuje a myslím, že to bude dobrý za chvíli. Co je pro vás v tuhle chvíli nejhorší? Tak nejhorší na tom ledě jsou nějaký ty pohyby s tím kolenem, co jsem měl zraněný, takže pořád to ještě není úplně stoprocentní, ale jak říkám, každým tréninkem se to zlepšuje, jak ta kondice, tak i to koleno, takže si myslím, že to relativně brzo by mohlo být dobrý. Nebylo vám to doma už dlouhé? No, musím se přiznat, že bylo. Samozřejmě prvních 14 dní nebo 3 týdny jsem jenom ležel, tak to bylo nekonečný, ale potom už jsem začal něco dělat, takže se to trošku zlepšilo a vždycky jsem si ten čas trošku zkrátil tím, že jsem mohl cvičit, posilovat tu nohu a už to trošku začalo utíkat. Jak jste si hledal zábavu během těch 2-3 týdnů, kdy jste mohl jenom ležet? No, tak zábava. Zkoukl jsem všechny filmy, které jsem doma měl, některý dvakrát, takže to byla většinou náplň moje doma, protože jsem víceméně mohl opravdu jenom ležet, tu nohu vyvyšovat, ledovat, takže první týden teda, to jsem se vůbec snad nehnul z gauče, to jsem jenom ležel, spal na gauči a koukal na televizi. Za jak dlouho to vidíte vy osobně do zápasu, nebo že budete 100%? Tak já nevím, no, samozřejmě celý ten průběh toho mýho zranění nebo té rekonvalescence probíhal dobře, nebyla žádná komplikace a i vlastně jsem, dalo by se říct, o nějakou dobu napřed, než bych normálně, nebo než se normálně to zranění léčí. Takže pokud to takhle půjde dál, tak já doufám, že do 14 dnů, do 3 týdnů bych měl být 100% připravený chytat. A do zápasu půjdete s novou maskou? 100%, já už jsem na ní čekal od srpna, takže přišla mi asi týden potom, co jsem se zranil, takže jsem na ní chodil koukat vždycky, když jsem přišel a konečně ji můžu vyzkoušet, takže určitě ji vyzkouším někdy při zápase. Kdo vymýšlel design? No, tak to vymýšleli tady kluci z marketingu, nebo někomu to zadali nějaký návrh, z toho jsem vybíral potom a vybral jsem tady ten, který jsem líbil v tom ten motiv těch 70 let Chomutova a toho Piráta z Karibiku, takže to se mi líbilo. Blíží se Vánoce, vzhledem tomu, že jste měl možná relativně víc času, jak jste na tom z dárky? No, jako vždycky špatně. U mě to je asi jedno, jestli jsem vytížený nebo ne. Asi. Já prostě jsem takovej, že já přesně vím, že to budu nakupovat ještě den před Vánocema.